Dobrý den, co si dáte? Pro mě pikolo s mlíkem, prosím. Pikolo neexistuje. Divadlo Bolka Polívky uvádí. Já bych si dala ristretto, jestli děláte. Malé hry ke kafi. Tak, já si dám teda turka. Díl 4. Zápisky z Kréty. A nezapomeňte na mě s tím mlíčkem. Zdraví vás trio Daniela Zbytovská, Barbora Sajdlová a Nikola Zbytovská. Náš druhý prázdninový podcast je opět věnován našim zápiskům z cest, prostě tomu, co k prázdninám a letu patří. Tentokrát vám budeme povídat o tom, jak na nás zapůsobil řecký ostrov Kréta. A aby to byl pohled z obou stran, pozvali jsme si ke krátkému rozhovoru mladou kréťanku Maro, žijící u nás, která nám zase poví, jak na ní působí Česko. A samozřejmě nebude chybět krétská hudba v podání Janise Morase, kterého už možná znáte z našeho prvního podcastu s názvem O herečkách bez diváků a muzikantech bez posluchačů, který můžete najít na Spotify, YouTube i na našich stránkách Divadla Malé hry a na stránkách Divadla Bolka Polívky. Tak si uvařte kafe, zalezte si do houpací sítě nebo se pohodlně usaďte na gauč či zahradního křesla a vydejte se na cestu s námi. Bylo to koncem prázdnin. Chtěli jsme ještě na pár dní vyrazit do Jeseníku, ale předpověď počasí nebyla zrovna na horské túry příznivá. Mraky a déšť, co teď? Řekli jsme Báře, aby se mrkla na nějaké last minute lety. Kdekoliv, kde bude hezky a teplo, je na hledání výhodných letů totiž talent. Asi za půl hodiny telefonovala. Holky, tak nějakej Heraklion, to bude asi v Řecku, ne? Odlet z Bratislavy dnes v noci, mají poslední 3 letenky. Tak to bude bojovka. Holky, musíme ty letenky okamžitě zabukovat. Jo, a co ubytování? Tak to najdeme až na místě. Nevíme, kde se nám tam bude líbit, že jo? Co si vezmem sebou? Tak pár věcí, ne? Teď moc nepotřebujeme, teď je tam furt vedro. A hlavně plavky, jo? Počkej, tak ta moje červená taška bude stačit, ne? Jasně. Ale teď musíme vygooglovat, kam to vlastně letíme. Ale to zjistíme až tam, teď to neřeš, jdem se balit. Počkej, ale rozhodně musíme ještě teď zamluvit auto. No aspoň auto, když nemáme ubytování. Možná, že to bude jediná naše střecha nad hlavou, ne? A jo, to neřeš, a jdi se balit. K ránu jsme stáli na letišti v Bratislavě. Obklopil nás dav turistů se slamáky proti úpalu, jež moc neladili k podnebí v letištní hale. Došlo nám, že naše 3 poslední místa byla ta, která nezakoupila slovenská cestovka. Kde budeme spát, do které části Kréty zamíříme, to bylo ve hvězdách. Stačili jsme během těch pár hodin před odletem ještě koupit průvodce a let jsme strávili studováním ostrova. Ráno jsme se na letišti v Heraklionu oddělili od našich slovenských spolucestovatelů a vyzvedli si auto v půjčovně. Tam nám opálený George v červeném tričku dal mapu a pár rad na cestu. Takže střechu nad hlavou v podobě malého červeného autíčka máme, pokud tady bude tak chaotický konec srpna jako v Itálii, kdy se celá země současně přemisťuje k moři, bude téměř nemožné najít ubytování a malý Volkswagen Up zůstane naše jediná možnost přespání. Všechny 3 dohromady se v něm nevyspíme, tak jsme si naplánovali, že budeme spát na etapy. Každá 2 hodiny. Vyrazili jsme z letiště na hlavní silnici a projížděli kolem letovisek. Turistická letoviska jsou něco, co je nám na hony vzdálené, tak jsme jeli dál za nosem. Navigace byla celkem k ničemu, když jsme neznali cíl. Po chvíli se před námi začaly promítat nádherné scenérie skalnatého pobřeží s průzračnými zátokami a tak jsme neodolali, zabrzdili a šli si zaplavat. V zátoce byl malý dřevěný bar, kde nám udělali ten nejlepší salát, co si lze jen přát, s domácím olivovým olejem, olivami a čerstvým chlebem. Džbán vody s ledem a 3 skleničky přistály na stole během pár vteřin. Jak jsme později pochopili, voda je tady zdarma. Pohostinnost Kréťanů nám vyrážela dech na každém kroku. Pohled na hodinky nás přesvědčil, že je nejvyšší čas zajet někam do civilizace, kde se připojíme na Wi-Fi a pokusíme se přes internet zajistit nějaké ubytování. Zastavili jsme v malém hotelu. Bylo tam všechno. Bazén, animátor, restaurace, bary. Tedy všechno to, co my 3 zrovna nepotřebujeme. Ale i elektrické zásuvky, klimatizace a připojení.
Slečny na recepci měly sice napilno, ale ochotně nás vyslechly. Zděsili se, že nemáme kde spát a u nich je plno. Chtěli hned telefonovat do hotelů v okolí. Uklidnili jsme je, že nám postačí přístup na internet a oni nás usadili do křesel. Přinesli krécké zákusky a 3 ledové domácí limonády. To všechno zdarma jako projev přátelství. A my si pohodlně vybírali z možností ubytování na Airbnb. Během hodiny nám zareagovalo několik majitelů domů a bytů a tak jsme si dokonce i mohli vybírat. Vyhrál ekodům v horách asi 3 hodiny cesty z místa, kde jsme se nacházeli. Dům ve skalnatých kopcích, porostlými zelenými stromy, s volně pobíhajícími stepními kozami a toho času z důvodu poruchy na solární baterii, bez elektřiny. A to nevadí, stejně máme nejraději svíčky, jíme zeleninu a ovoce, to se nemusí skladovat v lednici a na plynových hořácích či venkovním grilu se dají připravit hody. Ale voda teče, i teplá, sdělovala nám majitelka domu paní Sia. A vesnice se jmenuje Sem pro nás. Tak to je jasná indicie, že je pro nás. Začínalo se stmívat a my brázdili krécké cesty v autíčku, jež jsme pokřtili Beruna, a ne najít, jak se zapínají potkávací a dálková světla. No, našli jsme je až 5. den a do té doby jsme vesele brázdili noční Krétu s parkovacími světly. Nikomu to ale nevadilo, ani nám ne. Konec konců byl úplně tak co. Majitelka ekodomu na nás čekala v zatáčce se svítilnou v ruce a ukazovala na prudký kamenitý stoupák s obrovskými výmoly. Tam, tam! Tak tohle Beruna nevyjede, vykřikla jsem. Ještě, že jsme si připlatili to pojištění. Beruna to zázrakem vyjela a my stáli u domu, co dříve sloužil jako salaš, osvětleného úplňkem uprostřed kopců. Nasadili jsme si čelovky a vytáhli zavazadla. Čekali nás 2 alternativní dámy s lahví vína a kořalkou zvanou svatá voda. Usedli jsme ke stolu, kde hořely svíčky a povídali si. Když odjížděli velkým terénním vozem, napadlo nás, že Beruna asi nebyla nejvhodnější volba auta. Stepní kozy se záhadným způsobem dostali přes plot do zahrady a dělali nám společnost. Ne zrovna nejvoňavější, ale milou. Tak jsme to zvládli, holky. Na jeden den už toho byla až dost, ne? Prohlásila Niky a postavila 3 skleničky svaté vody na noční stolek. Ten ekodům měl i svá úskalí, třeba, že poslední noc už netekla voda. A vůně koz byla tak silná, že jsme podle ní naprosto neomylně k salaši trefili zpátky. Vždycky jsme se šroubovali okénko a nasávali. Po čichu jsme tu odbočku trefili bezpečně. Ale díky jeho poloze téměř uprostřed ostrova jsme se dostali do míst, kam běžný turista nezavítá a Krétu jsme si zamilovali na život a na smrt. To doslova, protože některé cesty po kamenitých stezkách byly dost napínavé. Jednou jsme skončili v zapomenuté horské vesnici, uprostřed které seděla stařenka v černém a ptali se rukama, nohama, kudy máme jet, doprava nebo doleva, něco dlouze drmolila a potom ukázala vlevo. Co říkala, jsme netušili, ale končilo to slovem asfalto? Bezva, tak bude tam aspoň asfalt. Po pár kilometrech jsme pochopili, že to patrně znamenalo, že tam asfalt není. A tak jsme se museli vrátit a jet vpravo. Když jsme kolem ní podruhé projížděli, mávala nám jako starým známým. A tak jsme systémem pokus omyl projeli nádhernou část zapomenuté Kréty a díky strategické poloze domu jsme mohli prozkoumat jak něco z turisticky oblíbenější severní, tak i z opuštěnější a divočejší jižní části ostrova. Na severní straně jsme si nenechali ujít starobylou chaňu a na jižní nádhernou Paleochoru, taky zapadlé vesničky a soutěsky. No, zvládli jsme navštívit i pár taveren s neskonale dobrým jídlem. Krécká kuchyně je totiž založena na čerstvosti a domácích surovinách. Více za těch pár dní stihnout bohužel nedalo, a tak jsme si slíbili, že se sem rozhodně musíme vrátit. Καναρίνι μου γλυκό, σι μου πήρε στο μυαλό το πρωί που με ξυπνάς όταν γλυκό και λαϊδάς. Καναρίνι μου γλυκό, σι μου πήρε στο μυαλό το πρωί που με ξυπνάς όταν γλυκό και λαϊδάς.
έλα κοντά μου στην αγκαλιά μου, αχ ένα βράδυ στην κάμαρά μου. Έλα κοντά μου στην αγκαλιά μου, να σε χορτάσω με τα φιλιά μου. Αχ, βρεζιλιάρικο πουλί, σι θα με τρελάνεις, με τη γλυκιά σου τη λαλιά, σκλάβο σου θα με κάνεις. Αχ, βρεζιλιάρικο πουλί, σι θα με τρελάνεις, με τη γλυκιά σου τη λαλιά, σκλάβο σου θα με κάνεις. Έλα κοντά μου στην αγκαλιά μου, αχ ένα βράδυ στην κάμαρά μου. Έλα κοντά μου στην αγκαλιά μου, να σε χορτάσω με τα φιλιά μου. Vrátili jsme se další rok v červenci. Chtěli jsme co nejvíc pobývat mezi místními a tak jsme si vybrali tři venkovské domy v různých oblastech na jižní straně ostrova. Majitelé domů nám snesli první poslední, upekli koláče, připravili vlastní olivový olej, vajíčka, sýry, svatou vodu, to je ta místní výborná pálenka, a špunty do uší. Brzy jsme pochopili proč. Cikády. Když to na ně přišlo, neslyšeli jsme vlastního slova. Prvních 10 dní jsme strávili v typické vesničce nedaleko Matali. Matala bývala v 70. letech osadou hippíků. Sama o sobě je už turistickou atrakcí, protože sem cestovky přivážejí spoustu turistů autobusy ze severního pobřeží na takzvané fakultativní výlety. Takže místo už díky tomu o svoji magii přišlo. Ale okolí je nádherné. Pokud vám nevadí se trochu projít, zajděte si na romantickou pláž zvanou Red Beach. Tam se totiž dostanete jenom pěšky a z centra Matali je docela dobře značená. Není tu mnoho zeleně, ale skály prostlé barevnými bylinami a průzračné moře. Co bylo ve vesnici, ve které jsme se ubytovali, úžasné, bylo zásobování. Probíhalo dokonale. Vesnicí denně projížděla velká auta s domácími produkty. Do amplionu prodávající vykřikoval, co veze, čemuž jsme tedy zásadně nerozuměli, takže jsme pro jistotu vybíhali vždycky. A jednou jsme potřebovali domácí sýr, jejich neskonale dobrou fetu. Už jede, už jede! Bára se málem přerazila, jak v rychlosti přeskakovala plot a po chvíli přišla s teplým domácím chlebem. Sýrař bude projíždět až za 2 dny, ale chleba se taky hodil. Je to taková jednodušší rozvážková služba než třeba Tesco nebo Rohlík, ale ta kvalita potravin je nesrovnatelná. Mě bavila vřelost prodavačů. 3letý kluk nám prodal med, už totiž pomáhal tátovi s rozvážkou. A většinou jsme dostali ještě něco návdavkem, panáka svaté vody, k tomu úsměv nebo třeba recept. Na trhu v Moires, který patří k největším na Krétě, nám stará paní dala recept na zvláštní druh jakýchsi zelených lupenů, který zahrála pantomimicky tak dokonale, že slov nebylo potřeba. Pobíhala kolem nás a hrála klokotající vařící hrnec. A to tak věrohodně, že jsme měli strach, aby nás neopařila. Fascinovaly nás pozůstatky antických měst v okolí, vyčuhujících jen tak náhodně v olivových hájích. Olivy jsou po celé Krétě chráněné a taky archeologický výzkum omezen. Jako správné turistky jsme si prošli antický Festos i Gortynu a potom jsme se jen tak procházeli olivovými háje a narazili na podobné sloupy a zbytky antických měst jen tak mezi stromy. Nemusíte ani chodit do muzea. Dalo by se říct, že o historické exponáty tady zakopáváte na každém kroku. A co je nejdůležitější pro nás milovnice kafe? V každé zapadlé vesnici je kavárna. Kréťané milují posezení venku, povídají si, popíjí kafe a pokud je to jen trošku možné, před každým obchůdkem či dílnou mají křesílka, kde vysedávají, popíjí kafe a rokují. Klidně se můžete přidat, ochotně vás přijmou mezi sebe, i když nemluvíte řecky. Na dalších 14 dní jsme se přesunuli do sousedního kraje. Stále na jižním pobřeží, ale směrem na západ.
Cesta trvala téměř 3 hodiny, protože pohoří na jižní straně je neprůjezdné. Vždycky se musíte vrátit na hlavní silnici a projet po severní části ostrova. Panoramata, jež se před námi zjevovala, byla jako záběry ze širokouhlého filmu. Příroda je v téhle části zelená, s bujnou vegetací. Bydleli jsme ve vesnici se zvonicí pár kilometrů od moře v kamenném domě. Nebyl tam ani obchod, ale dole u moře ve vesnici Suja jsme našli vše, co bylo potřeba. Přivítala nás paní Stella, čiperná stařenka, oděná v černém, starající se o svou postiženou dceru. Obě plaché, ale přesto pohostinné. Bydleli hned vedle nás. Stella v černé sukni, zapleteným šedivým copem a usměvavými bezzubými ústy nám přinesla na přivítanou domácí pirošky, vajíčka, dokonce i talíř s uvařenými zeleninovými jídly, specialitami tohoto kraje. S touhle paní si budeme rozumět i beze slov. Kdo zná divadelní příběh Podivuhodné odpoledne doktora Zvonka Burkeho, pobavil by se nad tou zvláštní podobností. Když jsme ráno procházeli kolem sousedního domu, na prahu stála paní Stella s postiženou dcerou. Obě v zástěrách, s opelichanými košťaty v ruce a smáli se na nás. Paní Stella bezubými ústy a dcera Gáby odhalila 4 bílé zuby. Obě mávali a mě naskočila píseň ze scénáře. Haty svatý vavřenečku, stojíš na pěkným kopečku, vycházejí pany z tebe jako handílové z nebe. A nahlas jsme si ji zpívali celou cestu až ke kostelu s velkou zvonicí. Haty svatý vavřenečku, stojíš na pěkným kopečku, vycházejí pany z tebe jako handílové z nebe. Vycházejí pany z tebe, jako andělové z nebe. Před zvonicí stál uvázaný osedlaný oslík, dopravní prostředek krécké babičky. Nemusí na benzínovou pumpu, musíte ho napojit vodou a pohladit. A taky samozřejmě prohodit pár slov. Byl zaparkovaný před domem a když jsme procházeli kolem, chvíli jsme se s tímhle živým vozidlem mazlili, byl vděčný za každé pohlazení a jemně se k nám tulil svojí chytrou svébytnou oslí hlavičkou. A to zaparkovaný džíp nebo škodovka nedokáže. Paní Stelinka nám nosila každý den, stejně jako postava útěchové ze scénáře, proviant. Jen to nebyly tvarohové buchty, ale nasmažené pirošky. Jednou jsme jí na oplátku nesli naše čočkové karbenátky. Zrovna měla siestu, ale ze skromně zařízeného venkovského domu vyběhla její dobrácky vyhlížející dcera s pěnou na obličeji a pažích. V ruce holící strojek a šťastně nás vítala. I sem, do 900 metrů nadmořské výšky, dorazila představa o tom, jak má moderní žena vypadat. Je vidět, že podobné příběhy se dějí na celém světě. Pochybuji, že autor scénáře Ladislav Smoček byl zrovna tady v zapadlé krécké vesničce, kde našel předlohu ke svým postavám. Pokud tuhle komedii neznáte a chcete se pobavit, můžete na ní vyrazit třeba k nám do divadla Bolka Polívky. Do třetice jsme si vybrali dům kousek od starobylé Paleochory. Tahle oblast rozhodně stojí za návštěvu. Pokud sem vyrazíte na jaře nebo na podzim, můžete se vydat na dlouhé turistické trasy podél pobřeží nebo se projít soutěskami, což v letních měsících vzhledem k vysokým teplotám málo kdo zvládne. Třetí dům jsme vyfasovali i se 2 kočkami. Majitel, žijící v Anglii, nám už 2 měsíce před příjezdem posílal obsáhlá videa, jak kočičky krmit. Tak jsme byli dopředu trošku nervózní, jestli tuhle úlohu zvládneme. Jednou denně jim nasypte z barelu do misky granule, občas můžete přidat 2 lžičky šťavnatého masíčka z konzervy, trošku zalít vodou a zamíchat, aby papání nebylo moc suché. No, snad kočičky naši návštěvu přežijí. Ježišmarja, kočky! Jako volně žijící zvířátka je respektujeme, uznáváme jejich spirituální hodnoty, na chalupě nám dokonce žijí nezávisle na nás na půdě, ale nejoblíbenější domácí mazlíčci to pro žádnou z nás zrovna nejsou. Zavzpomínala jsem na babičku, jak kocourovi Honzíkovi krájela denně jatýrka na kostičky a jak jsem ho jako malá tak milovala, až před mým náruživým mazlením utíkal pod postel, odkud jsem ho chudáka vytahovala za ocas, což mi do smrti nezapomněl. Přijíždíme. 2 šelmičky už nás vyhlížejí. První den. Moc se lísají.
No prostě jim nasypeme to žrádlo a hotovo. A budeme se střídat, jo. Při sypání granulí probíráme nesmyslnost lidského konání, filozofujeme, kam jsme to my lidé dopracovali, že kočky čekají na granule z továrny a doplňky stravy. Druhý den. No, jste milé, ale na nás to lísání neplatí. Třetí den. Je, on vyskočil za mnou na lehátku a přede, ale je roztomilej. Čtvrtý den. Ty miláčku roztomilej, ty šelmičko krásná. Pátý den. Už jsi nasypala? A kolik toho spapali? Šestý den. Já jim dám, papání. Ne, já jim dám, holky, já jim dám. Ne, já. A vodu maj? Asistujeme všechny tři. Dej jim tam víc toho masíčka, ty dvě lžičky se mi zdá hrozně málo. No, nalej jim tam víc vody, ať to nemají moc suchý, chudinky. Po 10 dnech kočky papaly dvakrát denně a přemýšleli jsme, jakou mňamku jim ještě koupit. Omotali si nás kolem tlapky a na oplátku jsme od nich dostali dar. V podobě mrtvé myšky před dveřmi. Tedy dvakrát půl myšky a nakonec celou. V kočičím světě jsme to tedy dotáhli daleko. Před odjezdem jsme projížděli údolím s pomerančovníky. Majitelé sadů tady mají kolem silnice improvizované osvěžovny s čerstvou pomerančovou šťávou. Starší muž vyběhl ze sadu a připravil nám džus. Dvě malé děti mu pomáhali. Udělali nám dokonce klimatizaci. Pustili na střížku budky vodu a ta ochladila prostor, v němž jsme seděli u plastového stolku, opatřeného ošuntělými rákosovými roletami a měli jsme rázem pohodu. Mluvili plynule anglicky, což je na Krétě normální. Náš hostitel měl v budce i pár věcí na prodej, které by zbloudilý turista mohl potřebovat. Respirátor, čistič odpadů, cukr, olej, žárovky do ledničky, ubrousky, nafukovací míč a jedny sandály, na nichž označení velikosti už vybledlo sluncem. Děti nám přinesly i misku s naloupanými pomeranči. Holčička zůstala v budce a její asi 10letý bratr nasedl na motorku a odjel. Udiveně jsme ho sledovali. Děda se zazubil, pokynul směrem ke klučinovi na motorce a řekl, no problém. No, děti jsou tady prostě samostatné. Mají svobodu a s ní i zodpovědnost, což je pro nás docela dobrá inspirace. Doporučujeme hodit za hlavu mnohé rady turistických průvodců. Projíždíte-li Krétu a necháte se řídit vlastní intuicí, uvidíte vše. Právě to, o čem nikde nepíší. Nemusíte podnikat výlet z davy turistů k nejstaršímu olivovníku, protože Kréta má třetinu své půdy pokrytou tisíciletými olivovými stromy a občas narazíte na nenápadnou cedulku s informací, že zrovna tomuhle obrovskému stromu je téměř 3000 let. A tak zvednete hlavu, pohladíte jeho široký kmen a chvilku se zamyslíte nad tím, jak asi žil v tom tisíciletí před Kristem za dob minojské kultury. Napadne vás, že je škoda, že neumí mluvit. I když popravdě řečeno, vám toho v tichu olivového háje je schopen sdělit mnoho. Ψεύτη κόσμο να μη κοιτάζω.
Celou dobu jsme tady povídali, jak jsme vnímali Krétu my, ale myslím, že bude zajímavé zeptat se rodilé Kréťanky, která už pár let žije u nás, jak ona vnímá Česko. Objevili jsme ji náhodou v jedné řecké kavárně, kam chodíme na kafe, a její příběh nás zaujal, protože když jí bylo 14 let, její rodiče se rozhodli ze dne na den odstěhovat z Kréty do Čech. Tak ahoj, Maro, my tě tady vítáme mezi námi. Ahoj. Jak se vlastně stalo, že ty jsi se vlastně dostala sem a bydlíš tady? Jaký je vlastně ten tvůj příběh? Je to něco úplně jako jednoduchýho, nebo jak jsi sem vlastně se dostala? No, bylo to taková náhoda, protože rodiče chtěli jít v Německu kvůli práce a tak, ale se stalo tak, že nějaký kamarád mýho bratraneca řekl, že tady je dobrá práce a tak, a rodiče prostě řekli, no tak jo, to zkusíme. Týden před odjezdu jako do Čecha řekli, že za týden prostě se stěhujeme a máš týden na to se rozloučit. A já úplně jsem chtěla brečet a tak. Já jsem nevěděla, že existuje Česká republika jako Česká republika. Já jsem věděla, že existuje Čechoslovakia. Mm-hmm. Ale Česko samostatně ne. Takže jsem si říkala, jako, tyjo, kam jdu a co tam bude a jak to. Takže kolik vlastně ti bylo, když jste přijeli s rodičema? 15. Jaký ty jsi měla pocit, když jsi přijela do Čech? Jak se k tobě lidi chovali? No, byli lidi, kteří jako byli strašně hodní, a jiní, kteří jako moc ne. Takže tak napůl. No. A byli hodní učitelé, nebo jak to vlastně bylo? Ty jsi hnedka musela jít někam do školy, že? Nebo jsi vybírala někam, kde budeš studovat? Ten první rok, který jsem byla tady, tak jsem nešla vůbec do školy, protože jsem byla úplně v depresi. Mm-hmm. Takže jsem nechtěla nikam. Mm. Ale to bylo blbost, protože pak jsem zjistila, že ztracím jenom čas takhle a nic víc. No a tak jsme šli, jsem začala jako ten zbytek osmýho ročníku v Třešti. A tam jsem se poznala s paní Frantovou a jeho manžela, její manžel. Dobře se opravila, ano. A její manžel, který mi pomáhali moc v tu češtině a v životě jako všeobecně. Pak jsem chtěla udělat střední školu, takže jsem si říkala, že půjdu někam na větší město a tak. A pak jsem zjistila, že tady jsou hodně řeků. A jsem si říkala, že jo, tam půjdu doma. V Brně budeš doma, že tady je řecká komunita. Je něco, co skutečně jakoby ti chybí, co tady nenajdeš? Moře. No, kromě toho moře, ještě něco? Moře. No, jen to moře, nic víc. A v té povaze jako, třeba kdyby tady lidské. V Česku bylo moře, tak bych si zažila celý život tady. Tak by ses už nechtěla vrátit. No, doufám, no, tak to na tom nejsme tak špatně. Dobře, tak já mám jinou otázku. Já se zeptám, jestli je tady něco, co si myslíš, že by ti mohlo chybět v Řecku? Máte systém. To strašně mi se to líbí, tohle, že máte systém. A pak máte nějaký respekt pro ty učitele a tak, který v Řecku se nenajde. Jako děcka v Řecku ve škole jsou... No. I na Krétě? I na Krétě. A je rozdíl mezi Kréťankou a Řekyní? Řekla bys, jako, že ta Kréta je trošku specifická, ona je trochu jiná? No, je. Tam je trochu... Kréta se říká, že je vesnice. Takže jsme trochu víc spokojení než ty Řeky. A teď by mě zajímalo, jestli ty s pocitem, když jsi přišla do těch Čech, když pominu vlastně to strastiplné období roční, jestli jsi přešla z vesnice do města, anebo z vesnice do vesnice. Jako z Kréty do České republiky. Z vesnice do vesnice, protože jsem byla v Jichlavě a tam jako nejsou tak moc lidi a v Jihlavě nejsou tak moc lidi, já myslím, že si nás poslouchají. Vysočina Česká Kréta. Hele, a
Maro, a co jídlo? Jsou tady věci, no, které ti hodně chutnají, nebo jak to jako vnímáš? Nebo co bylo první jídlo, když jsi sem přijela, tak co bylo to první, co jsi zdala a jaký z toho máš zážitek třeba? No, byl guláš a bylo to hnusný. Já se omluvám, ale bylo to hnusný. Já a jsem... co bylo dobrý, co ti chutnalo třeba? Jestli něco takového je, já vím, že... No. Pak jsem už neudělala takový pokus do té češky jídla, takže... Soustředíš se na to, aby si zvážila řecký jídlo. Jo. Co dobrýho řeckýho nebo kréckýho, co ty máš ráda? Co máš nejoblíbenější? To pastičko. Aha, a můžeš nám jenom přiblížit, co to je? Co to je jako za recept? To jsou těstoviny s mletým masem a besamel. Mm-hmm. Myslíš jste... Něco jako musaka třeba? Musace máš spíš hodně zeleniny. No, není. Tam je zelenina. Mm-hmm. V to pastičce není. Ta musaka je taky dobrá. Tak to my ti můžeme říct, že my na Krétě jsme vařili pořád krécký recepty a že máte výbornou kuchyni, naopak nám chutnalo úplně všechno, takže by nám vůbec nedělalo problém se tam přestěhovat a jíst tam, takže to máme zase výhodu. Tak ale skóre je vyrovnané, takže jídlo máme strašný, ale máme systém. Maro, tak my ti strašně děkujeme, že jsi za náma dorazila. My ti přejeme, ať se ti tady moc líbí, ať si zvykneš a ať se taky často vracíš k tomu moři a užíváš si to všechno celý život, protože ho máš před sebou a jsi úžasná. Když se na tebe dívám, tak si myslím, že se tady rozhodně nestratíš. Tak ti moc děkujeme. Ano, děkujeme, že jsi přišla, hodně štěstí. Maro je taková kráska s černýma kudnatýma vlasama, obrovskýma černýma očima, tak kdybyste prosím vás někdo chtěl zařídit, aby kolem Brna bylo moře, jo, tak je tady zájemce. Ti moc děkujeme, měj se hezky, ahoj. Já vám děkuji. Ahoj, děkujeme. Ahoj. My se s vámi se všemi pro dnešek taky rozloučíme, i když v myšlenkách ještě chvíli zůstaneme na Krétě. Tak Maro ocenila naši českou systematičnost. My pochout bychom měli ocenit Kréťany pár slovy. Řekli bychom asi, že je to hrdý a pohostinný národ, ale ne pohostinný, tak jak si to představujeme my. V této lekci opravdové štědrosti jsme pochopili, že se od nich máme co učit. Na cestování je krásné právě to, že se máme možnost naučit díky jiné kultuře něco nového a podívat se na svět z trošku jiné strany. Vyhodí nás to ze zaběhnutých kolejí a jednostranných pohledů na život, leda co si uvědomíme. Člověk si řekne, aha, ono to třeba může být všechno i jinak. A jak ještě jinak, se dozvíte v příštím podcastu, ve kterém se vypravíme do Itálie. Mějte se krásně, díky Janisovi Morasovi za krécké lidové písničky a ahoj. Ahoj. To kaloteráky s tým nakrojala μέσα στο νεράκι πλέουμε αγκαλιά. Πέφτει το ραδάκι, πιάνει η δροσιά. Δώσ' μου ένα φυλάκι και έλα πιο κοντά. Εγώ κι εσύ, εσύ κι εγώ, μόνοι πάνω στη γη. Μόνη στη γη. Εγώ κι εσύ, εσύ κι εγώ, μόνοι πάνω στη γη. Μόνη στη γη. Ήταν η Αθήνα, κόμπο στο λαιμό, νεφος και ρουτίνα και άγχος τρομερό. Δώσ' μου ένα τσιγάρο, δώσ' μου και φωτιά. Θεέ μου θα σε πάρω στην καυτή την αμμουδιά. Εγώ κι εσύ, εσύ κι εγώ, μόνοι πάνω στη γη.